Vážení cestující, osobní vlak číslo 4913 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Žďár nad Sázavou přijede na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží a Vranovice, pravidelný odjezd 17 hodin 57 minut. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4916 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Vranovice přijede na kolej číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Křižanov, pravidelný odjezd 18 hodin 3 minuty. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti.